Nadace ČES podporuje aktivity v rámci volnočasových a bezpečnostních akcí. Město Ivančice vytipovalo jeden z přechodů, který slouží pro celé sídliště jako bezpečná cesta pro žáky základní školy a gymnázia. Nový oranžový přechod byl otevřený v úterý 18. prosince za přítomnosti zástupců města, gymnázia a nadace ČES. Dnes se v Ivančicích otevřel druhý oranžový přechod, který pomohla zafinancovat nadace ČES. Je to přechod před gymnáziem, je to osvětlený přechod, který pomáhá tomu, aby studenti mohli přecházet bezpečně. A tady v Ivančicích je to vlastně několikátý projekt, který pomohla nadace ČES podpořit. A je to i díky tomu, že tady nedaleko je provozu jaderná elektrárna Dukovany, kterou zastupují, přes kterou v podstatě dary můžou putovat. V letošním roce byly schváleny finance na nové hřiště, které by mělo být realizováno v příštím roce a mělo by být realizováno u mateřské školy Němčice. Já bych chtěl za město Ivančice poděkovat nadaci ČES za jednu z dalších akcí, kterou v Ivančicích nám tady podpořili. A jistě víte, kolik akcí už v Ivančicích tato nadace podpořila. Celkem za 125 tisíc bylo vysoutěženou firmou provedeno položení chrániček pro elektrické vedení přes místní komunikaci do hloubky 120 cm, opětné zapravení překopané silnice, vytvoření pouzder na sloupy pro nasvětlení přechodů speciálními letkovými svítidly, propojení elektrickými kabely a uvedení celého systému do provozu.